USS Sea Viper, boj o Pacifik. Srpen 1944, ráno v přístavu Kiel, Německo. Září 1944, 7:00, poblíž ostrova Sumatra. Johne, obletíme to ještě jednou. Něco se mi tam dole nelíbí. Potřebuju líp vidět ten dok. Georgi, zaměříš ten dok? Provedu. Potřeboval bych doprava. Asi 10 stupňů. Už tam budeme. Už tam budeme. Luisi, co je? Jednička hoří. Máš pravdu. Vypni ji. Přejdi na nouzový režim. Dělej, Johne. Jasně. Levý plyn uzavřený. Náběžný úhel nula. Držte se, klesáme. Mayday, mayday. Tady Lidlulu, Lidlulu. Mayday, mayday. Němci, Japonci. 19:30, viceadmirálova rezidence, Oahu. Admirále. Kapitáne, posaďte se. Omlouvám se za vyrušení. Celora. V pořádku, pane. S kockou? Ne, nedám si. Kdy může Sea Viper na moře? Do 24 hodin. Máte 12 hodin. Zachytili jsme tísňové volání sestřeleného letadla. Lidlulu. Bylo nad ostrovem poblíž Sumatry. Jejich zprávu se nám bohužel nepodařilo celou rozluštit. Tady je podrobný popis toho, co si myslíme, že se na tom ostrově dělo. Prezident Roosevelt žádá o vyslání nejlepší ponorky a nejlepšího kapitána. Rozumíte? Ano, pane. Bůh s vámi.
Piloti sestřelené C-47 ostrov poblíž Sumatry. Klid, nehýbej se, nehýbej se. Johne, nehýbej se, přestaň se hýbat. Viděl jsi tu německou ponorku? Teď radši nemluv. Buď potichu, dobře? Teď radši nemluv. Mami. Poslouchej mě. Budeš v pořádku, jasný? Poslouchej. Poslouchej. Poslouchej mě, Johne. Kurva. Johne! Johne! Hotel Royal Havajan. Je mi líto, Anjosi. Máma ti říkala, aby se zvyhnul hazardu. A úctě k Bohu tě taky nenaučila. Už sklapni, Katré. Dáváš. Na tebe. Ne, já. Hraju. Přece vás v tom nenechám. Bože. Dej mi dvě. Já nic. Žádný karty? Ne. Přihazuju tři. Na tebe. Dej mi oheň. Dorovnávám tři. Dorovnávám tři. A přihazuju tři. Tak jo, fajn. Končím. Určitě máš full house. Co ty, náčelníku? Asi mi došly všechny zdroje. Co takhle na dluh? To ne. Dluhy a půjčky ne. Zapomněl jsi, co jsme si řekli na začátku? Jestli nemáš co přihodit. Například ty hodinky, co jsi mi ukrad. Ukrad? Já? Chceš zpátky ty hodinky? Máš na čele napsáno zoufalec, Hezeune. Měl bych položit karty a zabalit to. To nemůžeš a neuděláš. Náčelníku, ukaž mi ty hodinky. Hele, je tam něco napsáno. Je tam Samuelu Katrovi od Roberta E. Lee 1864. No, když teď je rok 1944, před kolika to bylo lety? 80. No jo, to je fakt. Bože, Katre, to snad ne. Ty seš dědula. Jak jsi vlastně k těm hodinkám přišel? Ukrat je.
On krade? Už to nehul. Vyhrál jsem, když jsme naposled hráli. Můžu se podívat? To je fakt od toho Roberta Lee z občanské války? Sakra. To je historie. Generál Lee je dědovi dal jako dar. Bojoval po jeho boku. Tak jo, Mewley. Dej mi je. Generála Lee moc obdivuju. Moje rodina se do Severní Karolíny vrátila. Jo, jako spousta vandráků. Moje rodina byli vandráci. Nech to bejt, Mewley. Tak co, náčelníku? Položíš to jako zbabělec? Nebo nás všechny ohromíš tím, že přihodíš ty hodinky? Polož to a hodinky si nech. Je pozdě. Tak co máš, Katry? Ukaž se. Dal ses tak lehce. Co máš, Katry? Ukaž je. Chci si tě vychutnat. Jsi nula. Celý večer prohráváš a teď prohraješ zase. Ukaž je. Full House. Tři králové. Dva kluci. Desítky. Čtyři desítky. Haha, prohrál jsi. Ty hodinky jsou rodinný dědictví, jsou moje. Už nejsou. Prohrál jsi. A mimochodem, co pak tě tvůj papínek, viržinský senátor, nevaroval před hazardem? A tvůj táta, podřadný svářeč mrakodrapů, tě varoval, abys nechal bejt cizí ženy? Nebo si po otci? Ty hajzle jeden! Klid, náčelníku, to stačí. Já si přece tohle líbit nenechám! Už končíme. Pánové, je na čase, abych si promluvil s kapitánem Culpeprem. Důstojník s důstojníkem. Jistě rád uslyší o náčelníkovi a paní Culpeprové. Ty mi vyhrožuješ. Ty hodinky jsou moje. O dva týdny později, 6:00, jižně od Sumatry. Hlídky dolů! Všichni z paluby! Honor! Pohyb! Zachytil jsem zprávu. Nerozumím jí. Honor na periskop! Strojovna. Elektrický pohon. Joe, máme tu konvoj asi 6 kilometrů od nás. Periskop! Mewley, jak daleko je cíl? 4000, pane! Zasunout! Nevědí o nás. Můžeme si vybrat. Kapitáne, zachytili jsme zprávu, ale nerozumíme jí. Jsme tu proto, aby jsme nabrali sestřeleného pilota, co vyslal tísňovou zprávu z Little Lulu. Až tohle vyřídíme, toho chudáka nabereme a zjistíme, co se na tom ostrově sakra děje. Periskop! Vzdálenost cíle? 3000! Vypadá to na slušnej mejdan. Máme tu tanker výtlak 10 000 tun. Malou nákladní loď, možná munice, možná... Sakra. A dva japonský torpédoborce, co je hlídají. Zasunout. Co myslíš, Joe? Řekl bych napřed ten tanker, pak nákladní loď a rychle pryč. To je moje řeč. Periskop. Zaplavte torpédomety 1, 2, 3 a 4 a otevřete uzávěry. Zaplavte torpédomety 1, 2, 3 a 4 a otevřete uzávěry. Nejdřív jdeme na tanker. Kurs 35 stupňů na pravobok. Vzdálenost? Teď. Zasunout. Na 60%. Manévr 60% vpřed. Nákladní loď je za tankerem, tak poslední rybu chvíli podrž. Vzdálenost je 2000 metrů.
Kolik do střelby? Ještě pár set metrů a vypustíme ryby. Vysunout! Viděli nás. Vzdálenost 2000 metrů. Rychle se k nám blíží torpédoborec. Jaký kurz na úhel 80 stupňů? 255. Torpédovno připravit. Dám konečný kurz a budeme střílet. Připravit torpéda 1, 2, 3 a 4. Připravit torpéda 1, 2, 3 a 4. Doleva na kurz 055. Všechna torpéda připravena. Všechna torpéda připravena. Torpédovno připravit. Konečný kurz teď. Kurz 270. Kurz 270 teď. Připravit teď. 1500 metrů. Torpédoborec už je skoro za námi. Jedna pal. Vystřelen. Dva pal. Vystřelen. Torpédoborec je za dvě minuty tady. Zasunout. Náčelníku, už jste jachtařil? Prosím? Jestli jste jachtařil. Jako kluci jsme si s bráchou dělali plachetničky. Jezdili jsme na jezeře v Central Parku. Po válce si spolu musíme vyrazit na jachtě. Obeplujeme Cape Cod a Martha's Vineyard. To si dám říct, pane. Trojka pal. Vystřelena. Čtyřka pal. Vystřelena. Pane, máme návštěvu. Ponořit do 250, připravit na pumy. Připravit na pumy. Ponořit do 250. Připravit na pumy. Slyším šplouchání. Jaký má čas první ryba? 10 sekund. 150 stop. 5 sekund. 175 stop. Pozor, kousne. Tanker je zasažen. Druhé torpédo zasáhlo. Druhá ryba. Teď to přijde. 225 stop. Trojka minula. To bylo těsně. 250 stop. Dvě ze čtyř docela jde. Další zásah. Dobrá práce. Tři ze čtyř, to ujde, chlapi, to docela ujde. Rychle pryč. Ponořit do 275. Ponořit do 275. Pane, vím, že to zní šíleně, ale torpédoborec odplouvá. Torpédoborec prý odplouvá. Ale proč? Pro trosečníky? Možná má nějakou důležitější práci. Horatio, když jsme u trosečníků, čeká na nás sestřelený pilot. Joe, nastav kurz na Little Lulu. Pilota máme nabrat u nějakého ostrůvku. Až se přiblížíme, budeme potřebovat zbraně. Náčelník, Geller a já jdeme.
Nestřílej. Třeba je to pilot. Ano, pane. Little Lulu? To jsem já. Díky bohu, že jste tady. Tak jo, padáme odsud. Ne, to nemůžeme. Proč? Jak to? V džungli jsou dva naši zajatci a s nima ještě jeden japonský vězeň. Každý den tady čekám, jestli se vám podaří sem dostat. Musíme se pro ně vrátit. Tak jo, dojdeme pro ně a padáme. Váleční zajatci v opuštěné chatrči jižně od Sumatry. Hajzl anglický. Luizo chtěl živýho. Jen usnu, ukradneš mi žvára a Japonce zardousíš. Ty bys zradili vlastní matku. Co teď, Angláne? Opravíš rádio? A nic neřekneš? Měl bys mi děkovat, kovboji. Zachránil jsem ti kejhák. Ten žlutej hajzl je mi ukradený. Celá válka už je mi ukradená. Rozhodl jsem se, kovboji. Tak jako Japonci. Když nemůžeš chodit, tak umřeš. On chodit nemohl. Stejně... Luis už je pryč kolik hodin. Kdo ví, jestli se vrátí. Vy, Angláni, jste všichni stejný. Sobci až do posledního dechu. A co já? Nemůžu chodit. Mám umřít? Ty mě tu necháš? Vy, Američani, jste jen kapitalistický gangstři a kovbojové. Gangstři a kovbojové? Teď jich tady pár přišlo odvést tě domů. Pojďte s námi na pláž. Máme tam člun, co jede k ponorce. Co ten Japonec? Žlutá mršina. Kde jsi ty dva vůbec sebral, Luizi? Potkal jsem je na pobřeží. Spadli jsem s letadlem pár dní potom, co se střelili nás. Kapitáne, Japonec je mrtvý. Řekl vám něco? Vůbec nic. Kapitáne, za 3 hodiny svítá. Musíme se ponořit před východem slunce. Nesmíme ztrácet čas. Budou tu hlídky. Gellere, prošacujte Japonce, jestli nemá něco užitečného. Luizi, zopakujte mi, co jste viděl na druhé straně ostrova. Tak to vím jistě, co jsem tam viděl. Letěli jsme udělat fotoprůzkum a všimnul jsem si jejich přístavu. Sestoupili jsme, abychom se podívali a schytali jsme palbu ze země. Zřícení jsme ustáli, ale druhý pilot nežije. Zabil ho tamhle ten žlutej. Kapitáne, tyhle informace musíme předat velitelství. Kapitáne, Japonec nic nemá. Cože tam bylo? Japonský torpédoborec a německý U-boat. U-boat? Tady? Co sakra dělají Němci tady v jižním Pacifiku? Vždyť by těm skopčákům došlo palivo, než by sem dopluli. Mám rozkaz od prezidenta Roosevelta, abych přesunul Sea Viper na tyto souřadnice. Je to tajná mise, náčelníku. Když ty informace nepředáme, nikdo neuvěří, že to Němci dokážou. Dobře.
Vraťte se s Gellerem a ostatními na palubu. Poručík Luis a já prozkoumáme ostrov. Kapitáne, radši zůstanu já a vy se vraťte na palubu. Tady riskujeme. A při vší úctě, Roymen je na ponorce poprvé. Předtím velel jen křižníku, pane. Dost. I hned se vraťte s Gellerem na palubu. Ano, pane. Pušku mi tu necháte? Jasně. Poslyšte, nepotkal jste mýho bráchu Jacka Keenena? Je námořní pilot, stíhač. Už je nezvěstnej 2 roky. Je mi líto, náčelníku. Co ta puška? Jo, jasně. Poslouchejte, náčelníku. Ano, pane? Reutemann je dobrý chlap. Věřte mu. Ovšem ho informujte. Ale nikomu jinému ani mok. Dejte si pozor na poručíka Katra. Dělá politickou kariéru. Ano, pane. Zůstaňte na pozici v rádiovém tichu. Setkáme se ve 3:00 zítra na pláži. Pokud tam nebudu, předejte informace velitelství. Neútočte. Opakuji, neútočte na U-boat. Toho parchanta si podáme, až se vrátím. Tohle je přímý rozkaz. Rozumíte? Naprosto, pane. Torpédoborec 4000 metrů. Kurs 1:20. Radar hlásí můstku. Máme torpédoborec 4000 metrů. Kurs 1:20. Pořád zůstaňte na pozici. Vezmeme je na palubu. Připravte ponor. Dík čertu. Reutemann nás chce zabít. Neměl by riskovat loď kvůli pár chlapům ve člunu. V tom člunu je kapitán. Hlídka dolů! Opusťte palubu! Ponor! Ponor! Vítejte, náčelníku. Kde je kapitán? Na průzkumu. Ponořit na periskop. Torpédomety 1, 2, 3. Na periskop. Torpédovno, zaplavte torpédomety 1, 2, 3. Torpédomety zaplaveny. Náčelníku, azimut napříď. 2, 5. Kurz, teď. 1, 1, 2. Periskop. 60%. Otevřít tu závěry. Blíží se k nám, pane. Jaký je kurz na úhel na levobok? 1, 0, 5. Udám konečný kurz a pak pal. Periskop. Otevřít u závěry. Torpédomety 1, 2, 3. Torpédomety 1, 2, 3. Konečný kurz? Teď. 1, 0, 0. Teď. Budeme pálit? 2000 metrů. Máme zaměřený cíl. Budeme pálit? 1500 metrů, pane. Pane, ztratíme ho. Zasunout. Slyším ho, je přímo nad námi. Viděli náš periskop, měl si pálit, teď půjde ponořit po nás. Do hloubky 3, 5, 0. Připravit na pumy. Maximální ponor 300 stop, pane. Ještě 50 stop. Jdou po nás!
300 stop! Milči, Bartimeo, okamžitě k radaru! Náčelníku nereaguje. Je v bezvědomí. Asi má otřes mozku. Musíme ho odnést na ubikaci. Vážně? Tak to asi velím já. ...325 stop. Roste tlak a poškození. Zůstaneme na 325, pane? Pane? Do 350, pak vyrovnat. Zastavit všechny motory a pak ticho, počkáme. Pak těm žluťákům pošlu jedničku a dvojku. Teď budu střílet já. Doktore? Byl jsi někdy v Ivy na Havaji? Ne, co tam je? Ženský, jo, ženský. Dlouhý, tmavý vlasy. A tmavý oči. A voněj, sakra, jako kokos a divoký orchidej. A víš, co ti o nich řeknu? Znají všechny triky. Ty se umí o chlapa postarat. S nima zapomeneš i na tuhle válku. Když jen na pouhou chvilku. Hele, kde mám harmoniku? Je to tu samej vylepanej magor. A tady kolega je už blázen. Drž pisk, Onionci. Přísahám bohu, že ti dám nakládačku a narvu ti tu tvoji kebuli do řiti tak hluboko, že se udusíš vlastním prdem. Kriste, já bych tak chtěl být zase na pláži Viking. V Royal Havajanu. Pil bych jen džus a pivo. Celý den bych jenom jed, spal, plaval a ležel na pláži. Jenom bych pořád dokola čet všechny svý milostný dopisy. A ve spaní bych se nemusel bát, abych z téhle pryčny nevypadl. To by byl ráj, už na pořád. Hej, Grisy. Hej. Slyšel jsi to? Mám rým, jak ty tvý básničky. Básník fakt nejsi. Bartimeo. Hej. Hej, Bartimeo. Tady to strašně smrdí, jako by to Gris nestih na latrínu. Zmlkni, Onionci. Zmlkni. Bartimeo, musíš ho někam přestěhovat. Já už to jeho haxnu čuchat nevydržím. Ani já, Bartimeo. Strašně. Tak nesmrdíš ani ty. Odnes ho do torpédovny. Ne, to ne. Napřiď ne. Odnes ho dozadu. Neodnesu, zůstane tady. Tak si ho teda vem k sobě. Přestaňte fňukat jak holky a buďte sticha. Nechte to. Je to jen smrad. Tady smrdí spousta věcí. Nakonec si na to stejně zvyknete. Sami už si taky nesmrdíte, volové. Bartimeo, ať je sticha. Uklidni se, uklidni se. Budou nás mít na sonaru jako na talíři. Poslouchej. Poslouchej. Šš, ticho. To jsou oni, je to hlasitější. Ticho! Držte se, teď to bouchne! Zavři mu tu hubu! Ať už pro boha mlčí! Drž se, chlapče. Nech ho, Bartimeo. S tou dírou musíš něco udělat. Nech ho! Vím, nech ho. Ale musíš to zvládnout. No. Co to je? Má tam holou kost. Černou kůži. Je to sněď, že? Tak je to sněď. Já nevím. Nejspíš nějaká tropická infekce. Pozor, pozor. Hej, pozor. Už jsou tu.
Držte se. Bartimeo, ať je sakra ticha. Hrozně to bolí. A noha? Nic moc. Gray taky nevypadá dobře. Má šok. Nemůžu dýchat! Nemůžu dýchat! Klid! Nemůžu dýchat! Klid, Gray, klid! No tak, no tak, no tak. Nemůžu dýchat! To nic, to nic! Dobrý, dobrý. To je dobrý, dobrý. No tak, klid. Všecko bude dobrý, no tak, nech to. Klid. Klid. Jsi dobrý? Ne, to teda nejsem. Další bomby už nevydržím. Puká mi hlava. Roztrhne se mi. Klid. Nikdy jsem neměl rakousky. Bracha Jack, jo. Pořád si ze mě dělal srandu. Měl hrozně rád blesky. No, prostě, Frede. Musíš se držet. Přejde to. Hele, náhodou mám u sebe Jackovu fotku. Je nezvěstný už 2 roky. Neviděl jsi ho? Kde máš rodinu ty? V Anglii. Bráchu máš ve válce? Ne. Sestru. Sestru? Ty svině SS-ácký ji popravili za špionáž. Špionáž? S manželem pomáhali francouzskému odboji. I jeho dostali. A mýho bráchu si neviděl? Ne. Na dráze byli hlavně Britové. Holanďani a Klokani. Žádný amíky si nepamatuju. Byl letec? Jo. Zmizel. Kde? Nová Gvinea. 1942. Zkus, Bece. Znáš ho? Určitě ne. Deset 30, ostrov poblíž Sumatry. Dokážeš tu vysílačku spravit? Možná. Jo, nebo ne?
Jo. Tak zpátky do boudy. Spravíme ji. Velitel Reutmann musí zase převzít loď. Jak mu je? Má otřes mozku. Musím ho chvíli pozorovat. Může se mu na mozku udělat otok. Utrpěl ztrátu krátkodobé paměti, možná se mu vrátí. To nevím. Může mít problémy. Potřebuju čas, takže to musí počkat. Věřím, že velitele dokážete do 2 hodin postavit na nohy, ano? Ne, šéfe. Může to být vážné. Vážné? No tak, praštil se a teď ho z toho bolí hlava. Musíte ho nechat převzít velení. On teď není schopný velet. Nemůžu ho přece propustit bez lékařského opodstatnění. O čem to mluvíte? Teď nemáme čas posílat formuláře nadřízeným. Loď je ve velmi vážné situaci a Katr ji velet nedokáže. Jsem si jist, že důstojník Katr prokáže své kvality. Bartimeo, to není Culpepper. Oba víme, že Katr by zradil i vlastního tátu. Otče náš, jenž si na nebesích, posvěcej jméno tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, tak jako my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale spas nás od zlého. Amen. Otče náš, jenž si na nebesích, posvěť se jméno tvé, buď vůle tvá jak v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes. A odpust nám naše viny, tak jako my odpouštíme našim viníkům. To stačí. Je to tvůj fotr, ne můj. A neposlouchá tě. Ale poslouchá mě. Jsi mu fuk. Ty nevěříš? Už ne. Hele, Kašavsky, jestli se chceš modlit, tak jo. Otče náš, jenž si na nebesích, posvěcej jméno tvé, buď vůle tvá, jak... Ale potichu, nebodějí je nám. Kámo, to není tvoje loď. Jsi tu jenom host. Když se chce Kašavsky modlit, tak jo. A ty jdi někam jinam. A navíc mám pocit, že jakákoliv pomoc je nám teď dobrá. I od toho chlapa nahoře. Jo. A co myslíš, že udělá? Píchne nám. Jsi romantik. Fajn, Kašavsky. Modli se. Jo. Modli se. Abys to přežil. Za chvíli. Budeš chtít umřít. Kecáš! Kašavsky, já ti slibuju, že z nás nezbudou jen medaile u mámy v krabičce. Ještě ne. Už dost. Lezeš mi na nervy a všem ostatním taky. Musíme šetřit energii. Těžko se tu dejchá. Modli se potichu, dobře? A souhlasím s Grísem, že je nám každá pomoc dobrá. Grísi, jdi s Kašavským najít Milčího. Ano, šéfe. Vemte pohlcovač CO2 a jděte projet torpédovnu. Jdeme, Kašavsky. Tak co, Bec? Mám měkkou postel. Víc udělat neumím. Ta noha vypadá na amputaci. Na to bychom pana Bece museli přestěhovat na jinou loď. Ale to nejde. Operovat byste musel tady. Už víte, co s tou nohou má?
Ulcus tropicum. Cože? Je to tropický vřet. Znám to z knížek. Šéfe, všechna antibiotika nám poškodily bomby. A teď už mám jen vitamíny. V té noze má asi vlhkou sněď. Musíme připravit důstojnickou kajutu na operaci. Ne, to ne. Nemůžu ji amputovat. V žádném případě. Nikdy jsem to nedělal. Nechci, aby mi na stole umřel. Takže umře napryčně, jo? Hele, jste jeho jediná naděje. Myslím, že to zvládnete. Nikdy. Vy to zvládnete. To nejde, jasný, tady ne. Nejsou tu podmínky k operaci, je to nehygienické. Vyřešte to. Šéfe, o amputacích toho moc nevím. Ani o tropických infekcích. Vím, že když mu uříznu nohu, pan Bec bude vystaven riziku další infekce. Co je, doktore? Tohle už jsem viděl. Až moc krát. Prostě při tom řvou. Bez umrtvení? Umrtvení? Ne, jen negerský cíga. Nebo pravej hák na čelist. Nebo kus bambusu do zubu. A když řve, držej ho 4 chlapy. Jako mimino. Negerský cígo? Co to jako je? Domorodej tabák, fakt drsnej. Barevnej, oranžovej, černej. Čím tmavší, tím silnější. Když ho vykouříte, jste mimo, skoro v komatu. A vy ty cíga máte? Ne. Frede, musíte mi pomoct. A co jste měli za nástroje? Skoro nic. Jak to nic? Odumřelý prsty se stříhaly nůžkama. Bez sedativ. Měli jsme štěstí. Měli jsme dobrýho doktora Holanďana. Udělal z kuchyňskýho nože skalpel, z nůžek pincetu. Já nevím. Z vidličky jsme měli retraktor. A co kost? Čím jste dokázali přeříznout kost? Pilou od řezníka, kterou měl v kuchyni. Půjčil si od truhláře. Prosím. Pomůžete mi? Nejsem doktor. Bec nepřežije. Já to bez vás nezvládnu. Pomozte mu. Viděl jste, jak se to dělá. Já umím spravit rozbitý rádio, ale ne rozbitý tělo. Jak říkám, já nejsem doktor. Komu jsem chtěl pomoct, umřel. Nechávám umírající na pokoji. V táboře byli nemocní a hodně nemocní. A nejvíc nemocní posílali makat, protože věděli, že stejně umřou. Mám to! Pro boha, ticho! Ano, pane. Muley, co slyšíte? Nahoře nic, pane. Možná už je pryč. Už to tak vypadá. Ale spíš tam je a čeká. Když se vynoříme moc rychle, uvidí nás. Doporučuji zůstat pod hladinou a držet kurz. Hloubka periskopu. Jestli tam pořád je, uvidí bubliny z vyvažovací nádrže a půjdou po nás. Na hloubku periskopu. Pane, pumy nám způsobily velmi vážné škody. Potopíme se dost rychle.
Vynoříme se na periskop a uvidíme. Dostaňte nás do 55 stop a pozor, ať není nádrž prázdná. Hloubka periskopu. Nádrž vypustit na 50. Vypouštění dokončeno. Vnější ventil uzavřen. Hloubka periskopu 55 stop. Vysunout. Žádný nepřítel. Zasunout. Znovu nás Japonci nechali. Proč? Možná si myslí, že je po nás. Šéfe, vynořit na hladinu. Vážně chcete ve dne na hladinu? Milči, máme vysílání. Radisté zachytili neznámé vysílání. Pane, něco se děje na radaru. Miuli, identifikace? Možná je to torpédoborec. Pane, zachytili jsme slabé rádiové vysílání. Bližší informace? Kašavský, rozumíš tomu? Asi Němec. Němčina, pane. Asi je to německy. Němci? Jaký je kurz toho torpédoborce? Je to kurz 065. Dálka? Skoro tady, pane, asi 7000 metrů. Šéfe, vynořit na hladinu a udržovat kurz na torpédoborec. Sledovat torpédoborec je proti přímému rozkazu kapitána. Torpédoborec na kurzu 055. Vzdálenost 7000 metrů. Identifikovali jsme vysílání, pane. Je to vážně německy. Němci. Ano, pane. Torpédoborec stále na kurzu 055. Šéfe, vynořit okamžitě na hladinu a udržovat kurz na torpédoborec. Kapitán mi dal přímý rozkaz zůstat na místě a čekat na setkání. Vynořit, vynořit, vynořit! Nastavit kurz 505. Budete-li klást odpor, nechám vás odvést z věže. Já jsem dostal přímý rozkaz a budu proti vám svědčit u vojenského soudu. Výhruška? Ještě jedna a vyvedu vás. Milči, udej stav příďových baterií. Řízení, potřebuji stav příďových baterií. Baterie docházejí a pořád pumpujeme vodu. Torpédoborec je 7000 metrů od nás. Zdá se, že stojí na místě, pane. Nemůžeme tu čekat. Držte se, torpédoborce. Udržujte kurz 055. Něco je špatně. Máme se setkat s kapitánem ve 3.00 a dopravit fotografie na velitelství. Fotografie? Co se na tom ostrově děje? Otevřít poklop. Jdeme na palubu. Rozumím. Zase mám na radaru torpédoborec. 4000 metrů. Ventil uzavřen. Torpédoborec, 4000 metrů, kurz 350, připravte ponor. Hlídky dolů, opusťte palubu. Ponor, ponor. Hloubka periskopu, kurz 270. Náčelníku, signál zesílil, vysílají německy. Stejné vysílání, signál je silnější. Náčelníku, co je za tím výběžkem? Opuštěný přístav. Měli bychom zůstat na původní pozici. Zasunout. Ptám se ještě jednou. Co je na tom ostrově? Opuštěný přístav. Je tam sestřelená Hayabusa a stará bouda s vysílačkou, kterou asi používali Japonci. Taky je tam kapitán. Periskop. Zasunout. Náčelníku, záměrně maříte mé velení. Mám v hledáčku německý U-bot a japonský torpédoborec. A potopím je. Kapitán musí počkat. Jediné, co nahlásím velitelství, je,
že jsem potopil torpédo, Borec. Periskop! Kurs napříč. 90. Kurs. Teď. Kurs 3.05. Tyhle informace nesmíte pohřbít v moři. Otočte tu loď. Nesmíme ztratit tyhle informace. Dálka. Teď. Dálka 3000 metrů. Zasunout. Před 60%. Náš kurz 3.45. Před 60%. Torpédomety 1, 2, 3. Otevřete komory. Děláte velkou chybu. Napřed potopíme torpédoborec, pak U-boat. Torpédomety 1, 2 a 3. Otevřete komory. To je rozkaz, šéfe. Torpédomety 1, 2 a 3. Otevřete komory. Torpédomety 1, 2 a 3. Otevřete komory. Až budou komory otevřené, dám kurz a vypustíme torpéda. Periskop. Kurs. Teď. Kurs 035. 035 nastavit. Viděli nás. Zasunout. 1. Pal. Vypálena. 2. Pal. Vypálena. Nevypálila. Porucha 2 nevypálila. 3. Pal. Vypálena. Hluboký ponor, připravit na pumy. Milči, kolik sekund má první ryba? Jednička by měla zasáhnout za 22 sekund. Torpédo 2 nevystřelilo. Žhaví v torpédometu. Dvojka žhaví v torpédometu. Jednička a dvojka drží kurz, pane. Hloubka 200 stop. Má nás na talíři. Co plánujete? První ryba zásah za 8 sekund. Ztratil jsem jedničku ze sonaru. Asi minula. Torpédoborec 1000 metrů od nás. Milče, kolik sekund má třetí ryba? Třetí ryba by měla zasáhnout za 3, 2, 1. Torpédo už by mělo být u cíle. Sakra. Torpédoborec je přímo nad námi. Zaměřuje. Vydržíme zásah ve 200 stopách. Skoro nás má. Motor torpéda se vypnul, pane. Je v torpédometu. Spouchání. Pozor! Závěr torpédometu 2 je otevřený. Myslím, že se torpédo neodjistilo. Musíme torpédo dostat ven, tlaková vlna z pumpy ho mohla odpálit. Žádám o povolení jít do přední torpédovny. Vytáhněte tu rybu zpátky na palubu. Lovíme U-boat. Tak U-boat? Nic nebudeme lovit, kvůli vám jsme v pasti. Torpédoborec jde po nás a jen tak nás nenechá. Naše situace nevypadá dobře. Zvedli jsme západku. Ale nemůžem torpédo dostat zpátky. Musíme zdvihnout příď o 5 stupňů. Pak možná kryt torpédovnice půjde zavřít. Provést. Řízení, zdvihnout příď o 5 stupňů. Torpédovno, příď míří 5 stupňů vzhůru. Podaří se vám zavřít kryt torpédovnice? Šéfe, nejde to. Torpédo se ani nehne. Onion si. Ty jsi ho nabíl, dostaň ho dovnitř. Kriste náčelníku, ani se nehne. Zaberte za tu kliku. Snažíme se. Šéfe, slyším jeho sonar. Onionsi, torpédoborec jde po nás. Když se budeme muset ponořit s torpédem na půl venku. Už se na hladinu nikdy nepodíváme. Onionsi, co se děje? Sonar sílí, pane. Zase se blíží. Milči, běž do torpédovny a pomoz. Ano, pane.
Anjansi? Neslyším tě. Milči vám jde na pomoc. No tak, odpověz. Tak pojď. Nepohnulo se, už to půjde. Anjansi, vtáhni ho dovnitř, ať už je tady. Našel nás. Další pumy. Už schodil pumy. Už ho skoro máme. Ještě minutu. Už nemáme minutu. Za pár vteřin jsou tu pumy. Doufám, že už je uvnitř. Musíme se ponořit. Co se to tam děje, náčelníku? Skočili si na cigáro, pane. Pane bože, dělají, co můžou. Náčelníku, už mám těch vašich drzostí dost. Jo? A já mám dost toho vašeho velení. To jste přehnal, náčelníku. Uvědomujete si, co říkáte? Vím přesně, co říkám. Šéfe, už je uvnitř. Torpédomet uzavřen. Je uzavřen. Zaplavit nádrž. Zaplavit nádrž do hloubky. Zastavit na 3.00. Zaplavit na 100%. Těmhle mapám se nedá věřit. Může tu být mělko, mám zatáhnout sonary? Zatáhni, nesmíme je poškodit. Přední torpédovno, ať Milči zatáhne sonary. Milči, běž na záď zabezpečit oddíl. Miuli, jdi mu pomoct. Do 350 stop. Pozor z kormidly. Může tu být mělko. Pak vyrovnat. Pomalu ponor do 350. Šéfe, udržujte tichý chod. Ponor do 350 stop. Všechny oddíly připravit na pumy. Tichý chod. Šéfe, jak jsem zachytil to vysílání v němčině, tak je tam jedno slovo, co neznám. Uran. U-235. Znáte to? Ah!
Musel jsem. Trup hořel. Chtěl jsem ho vytáhnout. Ale nosník nešel zvednout. Ten žár, ten kous. Hořel jsem zaživa. Hořel jsem zaživa. Prosil mě, ať ho zapiju. Nedokázal jsem to. Hořel jsem zaživa. Hořel jsem zaživa. Plamený kous. Poslouchej mě. No tak, když jsi sem přišel, šéf nám ukazoval fotku svýho bráchy. Odstrčil si mu ruku. Ty jsi ho znal, viď? Znal jsi ho. Byl to letec. Byl zrzavej. Oni nenávidějí zrzavý lidi. Zavázali mu oči a měli meče. Byli to řezníci. Ne, samurajové. Prostě řezníci to byli. Sekali. Řezníci to byli. Prostě řezníci. Řezníci to byli. Meo? Co je s Betsem? Je naživu. Těžce se mu dýchá a má slabý puls. Je tu málo kyslíku, šéfe. Já nevím. Rozhodl jsem se správně. Rozhodl. Louis, jsi pašák. Až sem pustíme trochu vzduchu, bude ti líp. Musíš to vydržet. Šéfe. Tiše. Odpočiň si. Prosím vás. Jdu do věže, Meo. Gray, odpočiň si. Jack. Šéfe. Myslí vašeho Jacka. Jacka? Jack? Můj brácha Jack? Jo. Byl. Byl zrzavej. Jo, je zrzavej. Kde? Kdy? Nesnášíš zrzavý. Co tím myslíš? Beci. Beci, vydrž. Řekni, co tím myslíš. Nejsou to samurajové. Jsou to řezníci. Já ho zabil.
věří, že si zasloužíme smrt. Váš bratr Jack neměl žádnou šanci. Já ho zabil. Nezabil. Udělal jsi to, co jsi musel. Každý den se někde zajatec sám sebe ptá, co musí udělat, aby přežil, aby nezešílel. Někdy něco uděláme, aby přežil někdo jiný. Myslím, že pan Bec je přesně ten případ. Jak to vypadá? Já nevím. Mikrofon je spálený. Musíme zkusit vysílat v Morzeovce. Umíš to? Nic moc. Ale odvysílat zprávu klíčem ještě dokážu. Co mám říct? Little Lulu. Little Lulu naléhavé. U-boat a Japonci západně od Sumatry. 3 stupně na jih, 99 stupňů východ. Nutno získat celý náklad. Tak jo. Doufejme, že to někdo z flotily zachytí. Jo. Ještě jednou. Jo? Zaměří signál a najdou nás. Já vím. Jen to pošli. Jde po nás. Co baterie? Skoro úplně vybitý. Šefe, co to ten katr vyvádí? Nahnal nás do pasti. A pod motorem nabíráme vodu. No, něco by se mělo dělat. Jinak všichni skončíme někde tady na dně. Jaký je stav lodi? Kyslík skoro žádný. Přijď je 20 stupňů vzhůru proti hladině vody v torpédovně. Tlak na trup stěžuje manévrování. A čerpadla se zaplavují. A dál? Dochází nám stlačený vzduch. Šéfe, víte, co to znamená? Už se nedostaneme na hladinu. Kolik stlačeného vzduchu ještě máme? Dost, abychom se dostali, dejme tomu, do sta, stop pod hladinu. Nějaké návrhy? Ať se vrátí Reutmann, nebo dostat katra z věže. Uvědomujete si, co říkáte? Já to vím. A co kapitán? Necháme ho tam? Sakra, musel vám přece dát na ostrově nějaký rozkazy. Kapitán mi dal přímý rozkaz, aby ho vyzvedl ve 3:00 a předal informace na velitelství. Navrhuji udělat, co kapitán rozkázal. Ale musíme dostat katra z věže, protože ten parchant nás zabije. Mám to! Mám to! Co? Tu zprávu. Je to hlášení nákladu a denní raport pozice U-boatu. Poslouchejte. Vezou gumu, wolfram, cín, zlato, molybden. A U-25. Co je to, šéfe? Molybden, to ani nejde vyslovit. U znamená uran.
Je to kov. Na U-235 je jeho radioaktivní izotop. Radioaktivní? Jo. A molybden je kov, který se používá hlavně do slitin s železem a při výrobě oceli. Vytvrzuje ji, posiluje a nikdy nerezaví. Zbrojní materiál. Ať je ten uran na cokoliv, musíme se dostat na hladinu. Musíme tyhle informace předat velitelství a dostat kapitána zpátky na palubu. Rád bych vám připomněl, že tady velím já. Já tady rozhoduju. Nerozkazujte na mé lodi. Vaše loď je kapitánova. Vám je tahle loď ukradená a stejně tak i posádka, sám jste to říkal. Vám záleží jen na vašich pitomých hodinkách a na metálech. Na metálech, za který dostanete křeslo v senátu jako váš otec. Ty jeden sobecký hajzle. Moje hodinky! Ne, moje! Rozluď se s Robertem Elliem. Co se tady sakra děje? Právě jsem panu Katrovi vysvětloval kapitánův přímý rozkaz, pane. Zhora slyším silný šum, pane. A jaký šum? Jako průtrž mračen. Průtrž mračen? Ano, pane. Pane, byl jste oficiálně propuštěn z Marotky? Průtrž mračen pomůže dokonale oslepit sonar. Dokážeme se vynozit na hladinu? Pokud vás Bartimeo nepropustil z Marotky, pořád tady ještě velím já. Zásoba vzduchu nám stačí, abychom se dostali 100 stop pod hladinu. Spustit motory je riskantní. Vlastně šílené. Ale mohlo by to vyjít. Proveďte. Musím promluvit s Grisem. Milči, dej mi Grise. Tady velím já. Slyšíte mě? A dokud Bartimeo nerozhodne, nejste schopný velení. Rozkazuji vám, vraťte se na Marotku. Uhněte, pane Katre, a držte už sakra hubu. Grisi, jdou spustit motory. Jako teď? Dole? Jo, dole. Jo, jdou spustit. Ale vytahá nám to vzduch až z plic. Když nás stlačený vzduch dostane do 100 stop, dostanete nás odtamtud na hladinu. To si pište, že dostanu. Jenom se předtím nadechněte. Gris říkal, že když spustí motory ve 100 stopách, vznikne obrovské vákuum. Ale snad nás to může postrčit na hladinu. To je blbost! Pane? Vždyť je neschopný velení. Pane, nevzdávejte se. Proveďte. Vynoříme se. Až tam budeme, připravte se otevřít poklop. A všichni do bitevních pozic. Až se vynoříme, bude na nás čekat torpédoborec. Liák nás neschová, vždyť znají naši pozici. Vy snad máte lepší nápad. Kolik máme ryb? Na tohle nemáte koule. Stejně je nedokážete vypálit včas. Měl byste jít pryč, pane Katre. Jste neschopný velení. Mlčte. Už od vás nechci slyšet ani slovo, jasné? Výhruška? Ne, pane Katre, to je rozkaz. Měl byste jít pryč, pane Katre. To je vzpoura. Milči, odveďte pana Katra do kajuty. Ano, pane. Než se dostaneme na hladinu, udusíme se. Když spustíme motory, zabije nás to. Tohle je sebevražda. Já bych loď zachránil. Mohli jsme přežít. Šéfe, co ty ryby? Na přídi máme 3. Torpédomet 2 je mimo kvůli zaseklému torpédu. Dobrá. Zaplavte 1, 3 a 4. Prosím, klid. Až se vynoříme na hladinu, bude nás čekat torpédoborec. Takže všichni buďte na místě a připravte se potopit torpédoborec. Přední torpédovno, zaplavte 1, 3, 4. Palte jen na můj povel. Dejte mi rychle kurz na cíl. Jestli ten Japonec zamíří na nás, vpálíme mu to do chstánu. Máme jedinou šanci. Miuli, co slyšíš? Liják, pane. Nic víc. Držte se a šetřete kyslíkem. Až se spustí motory a nafoukneme balast, bude se kvůli podtlaku špatně dýchat. Ale jestli to vyjde, za pár minut jsme na čerstvém vzduchu. Připravit vynoření. Bitevní pozice. Jedna, 3 a 4 jsou zaplaveny. Pane, torpédomety připraveny. Natakujte nádrže a rychle nahoru. Úhel 20 stupňů. Natlakovat.
držte příč 20 stupňů vzhůru. Máme 250 stop. 225. 200. 200. Šéfe, ať se strojovna připraví. Strojovno připravit. 150 stop. 125. Zpomalujeme. Spustte motory. Výkon naplno. Greasy, spustte motory. Plný výkon. Nastupujeme do expresu na hladinu. Vilči, jdi k poklopu. Otevři ho jen, co budeme na hladině. Periskop. Jsme na hladině. Bitevní pozice. Torpédoborec před námi, asi 2000 metrů. Palubním dělům. Asi 1500 metrů. Kurs 150. Otevřete komory 135. Připravte se k palbě. Otevřete komory 135. Už jen 1000 metrů. Narazí do nás. Jednička pal. Vypálená. Trojka pal. Vypálená. Čtyřka pal. Vypálená. Jednička, trojka a čtyřka drží kurz. Míří k cíli. Torpédo 1 má 7 sekund k cíli. 3 sekundy. Torpédo 1 minulo. Torpédo 3. Nic, další mimo. Torpédo 4. 6 sekund. 2. 1. Díky bože. Díky. Nikdy se nevzdávej. Bože. Díky bože. Šéfe, pošlete někoho pro stevarda. Ať přinese čerstvou kávu. Kávu a čerstvý vzduch. Kávu, pane? Myslím, že všichni potřebujeme panáka. Pod pryčnou máme marylandský bourbon a kalifornskou whisky ve svém pytli. Všichni si dáme panáka. Jen co splníme daný rozkaz. A kapitán Culpepper bude zase na palubě. Jedeme domů. Jedeme domů. Jedeme domů. Jo. Torpédoborec USS Saturn, Indický oceán, jihozápadně od Sumatry. Kapitán Culpepper námořní flotile, U-boat a japonský torpédoborec západně od Sumatry, 3 stupně na jih, 99 stupňů na východ, nutno získat veškerý náklad. Katre?
Na českém znění spolupracovali Zbyšek Horák, Radek Kuchař, Radek Hopet, Michal Holán, Lukáš Král, Leopold Kohák, Radovan Vaculík, Rudolf Kubík, Jiří Plojhar, Jiří Plachý. Překlad Tomáš Pártl. Zvuk Michal Závěrka. Produkce Jaromír Šindelář. Dialogy Jiří Stydlín. Režie Oskar Loder. České znění vyrobila společnost Břitka Video v DV agentuře SRO v roce 2012. Tak co, Bec? Mám měkkou postel. Víc udělat neumím. Ta noha vypadá na amputaci. Na to bychom pana Bece museli přestěhovat na jinou loď. Ale to nejde. Operovat byste musel tady. Už víte, co s tou nohou má? Ulcus tropicum. Cože? Je to tropický vřet. Znám to z knížek. Šéfe, všechna antibiotika nám poškodily bomby a teď už mám jen vitamíny. V té noze má asi vlhkou sněď. Musíme připravit důstojnickou kajutu na operaci. Ne, to ne. Nemůžu ji amputovat.
V žádném případě, nikdy jsem to nedělal, nechci, aby mi na stole umřel. Takže umře napryčně, jo? Hele, jste jeho jediná naděje. Myslím, že to zvládnete. Nikdy. Vy to zvládnete. To nejde, jasný, tady ne. Nejsou tu podmínky k operaci, je to nehygienické. Vyřešte to. Šéfe, o amputacích toho moc nevím. Ani o tropických infekcích. Vím, že když mu uříznu nohu, pan Bec bude vystaven riziku další infekce. Co je, doktore? Tohle už jsem viděl. Až mockrát. Prostě při tom řvou. Bez umrtvení? Umrtvení? Ne, jen negerský cíga. Nebo pravej hák na čelist. Nebo kus bambusu do zubu. A když řve, držej ho 4 chlapy, jako mimino. Negerský cígo? Co to jako je? Domorodej tabák, fakt drsnej. Barevnej, oranžovej, černej. Čím tmavší, tím silnější. Když ho vykouříte, jste mimo, skoro v komatu. A vy ty cíga máte? Ne. Frede, musíte mi pomoct. A co jste měli za nástroje? Skoro nic. Jak to nic? Odumřelý prsty se stříhaly nůžkama. Bez sedativ. Měli jsme štěstí. Měli... Díky bože. Díky. Nikdy se nevzdávej. Bože. Díky. Šéfe, pošlete někoho pro stevarda, ať přinese čerstvou kávu. Kávu a čerstvý vzduch. Kávu, pane? Myslím, že všichni potřebujeme panáka. Pod pryčnou máme merlenský bourbon a kalifornskou whisky ve svém pytli. Všichni si dáme panáka. Jen co splníme daný rozkaz. A kapitán Culpepper bude zase na palubě. Jedeme domů. Jedeme domů. Jedeme domů. Jo. Torpédoborec USS Saturn, Indický oceán, jihozápadně od Sumatry. Kapitán Culpepper námořní flotile, U-boat a japonský torpedoborec západně od Sumatry, 3 stupně na jih, 99 stupňů na východ. Nutno získat veškerý náklad. Katre?
torpédomety 1, 2, 3, otevřete komory. Děláte velkou chybu. Napřed potopíme torpédoborec, pak U-bot. Torpédomety 1, 2 a 3, otevřete komory. To je rozkaz, šéfe. Torpédomety 1, 2 a 3, otevřete komory. Torpédomety 1, 2 a 3, otevřete komory. Až budou komory otevřené, dám kurz a vypustíme torpéda. Periskop. Kurz. Teď. Kurz 035. 035 nastavit. Viděli nás. Zasunout. Jedna. Pal. Vypálena. Dva pal. Vypálena. Nevypálila. Porucha 2 nevypálila. Tři pal. Vypálena. Hluboký ponor, připravit na pumy. Milči, kolik sekund má první ryba? Jednička by měla zasáhnout za 22 sekund. Torpédo 2 nevystřelilo. Žhaví v torpédometu. Dvojka žhaví v torpédometu. Jednička a dvojka drží kurz, pane. Hloubka 200 stop. Má nás na talíři. Co plánujete? První ryba zásah za 8 sekund. Ztratil jsem jedničku ze sonaru. Asi minula. Torpédoborec 1000 metrů od nás. Milči, kolik sekund má třetí ryba? Třetí ryba by měla zasáhnout za 3, 2, 1. Torpédo už by mělo být u cíle. Sakra. Torpédoborec je přímo nad námi. Zaměřuje. Vydržíme zásah ve 200 stopách. Skoro nás má. Motor torpéda se vypnul, pane. Je v torpédometu. Spouchání. Pozor! Závěr torpédometu 2 je otevřený. Myslím, že se torpédo neodjistilo. Musíme torpédo dostat ven, tlaková vlna z pumpy ho mohla odpálit. Žádám o povolení jít do přední torpédo. Vytáhněte tu rybu zpátky na palubu. Lovíme U-bot. Tak U-bot. Dokážeš tu vysílačku spravit? Možná. Jo nebo ne? Jo. Tak zpátky do boudy. Spravíme ji. Velitel Reutmann musí zase převzít loď. Jak mu je? Má otřes mozku. Musím ho chvíli pozorovat. Může se mu na mozku udělat otok. Utrpěl ztrátu krátkodobé paměti, možná se mu vrátí. To nevím. Může mít problémy. Potřebuju čas, takže to musí počkat. Věřím, že velitele dokážete do 2 hodin postavit na nohy, ano? Ne, šéfe. Může to být vážné. Vážné? No tak, praštil se a teď ho z toho bolí hlava. Musíte ho nechat převzít velení. On teď není schopný velet. Nemůžu ho přece propustit bez lékařského opodstatnění. O čem to mluvíte? Teď nemáme čas posílat formuláře nadřízeným. Loď je ve velmi vážné situaci a Katr ji velet nedokáže. Jsem si jist, že důstojník Katr prokáže své kvality. Bartimeo to není Culpepper. Oba víme, že Katr by zradil i vlastního tátu. Jenž si na nebesích posvěcej jméno tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, tak jako my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale spas nás od zlého. Amen.
Otče náš jenící na nebesích, posvěť se jméno tvé, buď vůle tvá jak v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes. A odpust nám naše viny, tak jako my odpouštíme vinníkům. To stačí. Je to tvůj fotr, ne můj. A neposlouchá tě. Ale poslouchá mě. Jsi mu fuk. Ty nevěříš? Už ne. Hele, Kašavsky, jestli se chceš modlit, tak jo. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, buď vůle tvá, jak... Ale potichu, neboděj je nám. Kámo, to není tvoje loď. Jsi tu jenom host. Když se chce Kašavsky modlit, tak jo. A ty jdi někam jinam. A navíc mám pocit, že jakákoliv pomoc je nám teď dobrá. I od toho chlapa nahoře. Tak pal. Periskop? Otevřít uzávěry. Torpédomety 1, 2, 3. Torpédomety 1, 2, 3. Konečný kurz? Teď. 1, 0, 0. Teď. Budeme pálit? 2000 metrů. Máme zaměřený cíl. Budeme pálit? 1500 metrů, pane. Pane, ztratíme ho. Zasunout. Slyším ho, je přímo nad námi. Viděli náš periskop, měl si pálit, teď půjde ponořit po nás. Do hloubky 350, připravit na pumy. Maximální ponor 300 stop, pane. Dvěstě padesát, stop. Jdou po nás! Třista, stop! Milči, Bartimeo, okamžitě k radaru. Náčelníku nereaguje. Je v bezvědomí. Asi má otřes mozku. Musíme ho odnést na ubikaci. Vážně? Tak to asi velím já. ...325 stop. Roste tlak a poškození. Zůstaneme na 325, pane. Pane? Do 350, pak vyrovnat. Zastavit všechny motory a pak ticho, počkáme. Pak těm žluťákům pošlu jedničku a dvojku. Teď budu střílet já. Doktore? Byl jsi někdy v Ivy na Havaji? Ne, co tam je? Ženský, jo, ženský. Dlouhý, tmavý vlasy. Torpédoborec stále na kurzu 055! Šéfe, vynořit okamžitě na hladinu a udržovat kurz na torpédoborec. Kapitán mi dal přímý rozkaz zůstat na místě a čekat na setkání. Vynořit, vynořit, vynořit! Nastavit kurz 505! Budete-li klást odpor, nechám vás odvést z věže. Já jsem dostal přímý rozkaz a budu proti vám svědčit u vojenského soudu. Výhruška? Ještě jedna a vyvedu vás. Milči, udej stav příďových baterií. Řízení, potřebuji stav příďových baterií. Baterie docházejí a pořád pumpujeme vodu. Torpédoborec je 7000 metrů od nás. Zdá se, že stojí na místě, pane. Nemůžeme tu čekat. Držte se, torpédoborce. Udržujte kurz 055.
Něco je špatně. Máme se setkat s kapitánem ve 3.00 a dopravit fotografie na velitelství. Fotografie? Co se na tom ostrově děje? Otevřít poklop. Jdeme na palubu. Rozumím. Zase mám na radaru torpédoborec. 4000 metrů. Ventil uzavřen. Torpédoborec. 4000 metrů. Kurz 3.5.0. Připravte ponor. Hlídky dolů. Opusťte palubu. Ponor. Ponor. Hloubka periskopu. Kurz 2.7.0. Náčelníku, signál zesílil. Vysílají německy. Stejné vysílání. Signál je silnější. Náčelníku, co je za tím výběžkem? Opuštěný přístav. Měli bychom zůstat na původní pozici. Zasunout. Ptám se ještě jednou. Co je na tom ostrově? Opuštěný přístav. Je tam sestřelená Hayabusa a stará bouda s vysílačkou, kterou asi používali Japonci. Taky je tam kapitán. Periskop! Zasunout! Na českém znění spolupracovali Zbyšek Horák, Radek Kuchař, Radek Hopet, Michal Holán, Lukáš Král, Leopold Kohák, Radovan Vaculík, Rudolf Kubík, Jiří Plojhar, Jiří Plachý. Překlad Tomáš Pártl. Zvuk Michal Závěrka. Produkce Jaromír Šindelář. Dialogy Jiří Stydlík. Režie Oskar Loder. České znění vyrobila společnost Břitka Video v DV agentuře SRO v roce 2012. We'll be right back.
pilou od řezníka, kterou měl v kuchyni. Půjčil si od truhláře. Prosím, pomůžete mi? Nejsem doktor. Bec nepřežije. Já to bez vás nezvládnu. Pomozte mu. Viděl jste, jak se to dělá. Já umím spravit rozbitý rádio, ale ne rozbitý tělo. Jak říkám, já nejsem doktor. Komu jsem chtěl pomoct, umřel. Nechávám umírající na pokoji. V táboře byli nemocní a hodně nemocní. A nejvíc nemocní posílali makat, protože věděli, že stejně umřou. Mám to! Pro boha, ticho! Ano, pane. Muli, co slyšíte? Nahoře nic, pane. Možná už je pryč. Už to tak vypadá. Ale spíš tam je a čeká. Když se vynoříme moc rychle, uvidí nás. Doporučuji zůstat pod hladinou a držet kurz. Hloubka periskopu. Jestli tam pořád je, uvidí bubliny z vyvažovací nádrže a půjdou po nás. Na hloubku periskopu. Pane, pumy nám způsobily velmi vážné škody. Potopíme se dost rychle. Vynoříme se na periskop a uvidíme. Dostaňte nás do 55 stop a pozor, ať není nádrž prázdná. Hloubka periskopu. Nádrž vypustit na 50. Vypouštění dokončeno. Vnější ventil uzavřen. Hloubka periskopu 55 stop. Vysunout. Žádný nepřítel. Zasunout. Znovu nás Japonci nechali. Proč? Možná si myslí, že je po nás. Šéfe, vynořit na hladinu. Vážně chcete ve dne na hladinu? Milči. Máme vysílání. Johnny! Johnny! Hotel Royal Hawaiian. Je mi líto, Anjosi. Máma ti říkala, aby se zvyhnul hazardu. A úctě k Bohu tě taky nenaučila. Už sklapni, Katré. Dáváš. Na tebe. Ne, jo. Hraju. Přece vás v tom nenechám. Bože. Dej mi dvě. Já nic. Žádný karty? Ne. Přihazuju tři. Na tebe. Dej mi oheň. Dorovnávám tři. Dorovnávám tři. A přihazuju tři. Tak jo, fajn. Končím. Určitě máš full house. Co ty, náčelníku? Asi mi došly všechny zdroje. Co takhle na dluh? To ne. Dluhy a půjčky ne.
Zapomněl jsi, co jsme si řekli na začátku? Jestli nemáš co přihodit. Například ty hodinky, co jsi mi ukrad. Ukrad? Já? Chceš zpátky ty hodinky? Máš na čele napsáno zoufalec, Hezeune. Měl bych položit karty a zabalit to. To nemůžeš a neuděláš. Náčelníku, ukaž mi ty hodinky. Hele, je tam něco napsáno. Je tam Samuelu Katrovi od Roberta E. Lee 1864. 325 stop. Roste tlak a poškození. Zůstaneme na 325, pane. Pane? Do 350, pak vyrovnat. Zastavit všechny motory a pak ticho. Počkám. Pak těm žluťákům pošlu jedničku a dvojku. Teď budu střílet já. Doktore? Byl jsi někdy v Ivy na Havaji? Ne, co tam je? Ženský, jo, ženský. Dlouhý, tmavý vlasy. A tmavý oči. A voněj, sakra, jako kokos a divoký orchidej. A víš, co ti o nich řeknu? Znají všechny triky. Ty se umí o chlapa postarat. S nima zapomeneš i na tuhle válku. Když jen na pouhou chvilku. Hele, kde mám harmoniku? Je to tu samej vylepaný magor. A tady kolega je už blázen. Drž pisk, Onionci. Přísahám bohu, že ti dám nakládačku a narvu ti tu tvoji kebuli do řidi tak hluboko, že se udusíš vlastním prdem. Kriste, já bych tak chtěl bejt zase na pláži Vikingy. V Royal Havajanu. Pil bych jen džus a pivo. Celý den bych jenom jed, spal, plaval a ležel na pláži. Jenom bych pořád dokola čet všechny svý milostný dopisy. A ve spaní bych se nemusel bát, abych z téhle pryčny nevypadl. To by byl ráj, už na pořád. Hej, Grisy. Hej. Slyšel jsi to? Mám rým, jak ty tvý básničky. Básník fakt nejsi. Bartimeo. Hej. Hej, Bartimeo. Tady to strašně smrdí, jako by to Gris nestih na latrínu. Zmlkni, Onionci. Zmlkni. Bartimeo, musíš ho někam přestěhovat. Já už to jeho haxnu čuchat nevydržím. Ani já, Bartimeo. Strašně. Tak nesmrdíš ani ty. Odnes ho do torpédovny. Ne, to ne. Napřiď ne. Odnes ho dozadu. Neodnesu, zůstane tady. Tak si ho teda vem k sobě. Přestaňte fňukat jak holky a buďte sticha. Máme marylandský bourbon a kalifornskou whisky ve svém pytli. Všichni si dáme panáka. Jen co splníme daný rozkaz. A kapitán Culpepper bude zase na palubě. Jedeme domů. Jedeme domů. Jedeme domů. Jo. Torpédoborec USS Saturn, Indický oceán, jihozápadně od Sumatry. Kapitán Culpepper námořní flotile, U-boat a japonský torpédoborec západně od Sumatry, 3 stupně na jih, 99 stupňů na východ, nutno získat veškerý náklad.
Katre? Ty hodinky jsou moje. O dva týdny později, 6:00, jižně od Sumatry. Hlídky dolů! Všichni z paluby! Ponor! Pohyb! Zachytil jsem zprávu. Nerozumím jí. Ponor na periskop! Strojovna. Elektrický pohon. Joe, máme tu konvoj asi 6 kilometrů od nás. Periskop! Mule, jak daleko je cíl? 4000, pane! Zasunout! Nevědí o nás. Můžeme si vybrat. Kapitáne, zachytili jsme zprávu, ale nerozumíme jí. Jsme tu proto, aby jsme nabrali sestřeleného pilota, co vyslal tísňovou zprávu z Little Lulu. Až tohle vyřídíme, toho chudáka nabereme a zjistíme, co se na tom ostrově sakra děje. Periskop! Vzdálenost cíle? 3000! Vypadá to na slušnej mejdan. Máme tu tanker výtlak 10 000 tun. Malou nákladní loď, možná munice, možná... Sakra. A dva japonský torpédoborce, co je hlídají. Zasunout. Co myslíš, Joe? Řekl bych napřed ten tanker, pak nákladní loď a rychle pryč. To je moje řeč. Periskop. Zaplavte torpédomety 1, 2, 3 a 4 a otevřete uzávěry. Zaplavte torpédomety 1, 2, 3 a 4 a otevřete uzávěry. Nejdřív jdeme na tanker. Kurs 35 stupňů na pravobok. Vzdálenost? Teď. Zasunout. Na 60%. Manévr 60% vpřed. Nákladní loď je za tankerem, tak poslední rybu chvíli podrž. Vzdálenost je 2000 metrů. Kolik do střelby? Ještě pár set metrů a vypustíme ryby. Vysunout. Viděli nás. Vzdálenost 2000 metrů. Rychle se k nám blíží torpédoborec. Jaký kurz na úhel 80 stupňů? 255. Torpédovno připravit. Dám konečný kurz a budeme střílet. Připravit torpéda 1, 2, 3 a 4. Připravit torpéda 1, 2, 3 a 4. Doleva na kurz 055. Všechna torpéda připravena. Všechna torpéda připravena. Zvládnu. Pomozte mu. Viděl jste, jak se to dělá. Já umím spravit rozbitý rádio, ale ne rozbitý tělo. Jak říkám, já nejsem doktor.
komu jsem chtěl pomoct, umřel. Nechávám umírající na pokoji. V táboře byli nemocní a hodně nemocní. A nejvíc nemocní posílali makat, protože věděli, že stejně umřou. Mám to! Pro boha, ticho! Ano, pane. Muley, co slyšíte? Nahoře nic, pane. Možná už je pryč. Už to tak vypadá. Ale spíš tam je a čeká. Když se vynoříme moc rychle, uvidí nás. Doporučuji zůstat pod hladinou a držet kurz. Hloubka periskopu. Jestli tam pořád je, uvidí bubliny z vyvažovací nádrže a půjdou po nás. Na hloubku periskopu. Pane, pumy nám způsobily velmi vážné škody. Potopíme se dost rychle. Vynoříme se na periskop a uvidíme. Dostaňte nás do 55 stop a pozor, ať není nádrž prázdná. Hloubka periskopu. Nádrž vypustit na 50. Vypouštění dokončeno. Vnější ventil uzavřen. Hloubka periskopu 55 stop. Vysunout. Žádný nepřítel. Zasunout. Znovu nás Japonci nechali. Proč? Možná si myslí, že je po nás. Šéfe, vynořit na hladinu. Vážně chcete ve dne na hladinu? Milči, máme vysílání. Radisté zachytili neznámé vysílání. Pane, něco se děje na radaru. Muley, identifikace? Možná je to torpédoborec. Pane, zachytili jsme slabé rádiové vysílání. Bližší informace? Kašavsky, rozumíš tomu? Asi Němec. Němčina, pane. Asi je to německy. Němci? Jaký je kurz? Koukají tu na operaci. Ne, to ne. Nemůžu ji amputovat. V žádném případě, nikdy jsem to nedělal, nechci, aby mi na stole umřel. Takže umře napryčně, jo? Hele, jste jeho jediná naděje. Myslím, že to zvládnete. Nikdy. Vy to zvládnete. To nejde, jasný, tady ne. Nejsou tu podmínky k operaci, je to nehygienické. Vyřešte to. Šéfe, o amputacích toho moc nevím. Ani o tropických infekcích. Vím, že když mu uříznu nohu, pan Betz bude vystaven riziku další infekce. Co je, doktore? Tohle už jsem viděl. Až moc krát. Prostě přitom řvou. Bez umrtvení? Umrtvení? Ne, jen negerský cíga. Nebo pravej hák na čelist. Nebo kus bambusu do zubu. A když řve, držej ho čtyři chlapy, jako mimino. Negerský cígo? Co to jako je? Domorodej tabák, fakt drsnej. Barevnej, oranžovej, černej. Čím tmavší, tím silnější. Když ho vykouříte, jste mimo, skoro v komatu. A vy ty cíga máte? Ne. Frede, musíte mi pomoct. A co jste měli za nástroje? Skoro nic. Jak to nic? Odumřelý prsty se stříhaly nůžkama, bez sedativ. Měli jsme štěstí. Měli jsme dobrýho doktora Holanďana.
udělal z kuchyňskýho nože skalpel, z nůžek, pincetu. Já nevím. Z vidličky jsme měli retraktor. A co kost? Čím jste dokázali přeříznout kost? Pilou od řezníka, kterou měl v kuchyni. Půjčil si od truhláře. Prosím, pomůžete mi? Nejsem doktor. Bec nepřežije. Já to bez vás ne... Žádný nepřítel. Zasunout. Znovu nás Japonci nechali. Proč? Možná si myslí, že je po nás. Šéfe, vynořit na hladinu. Vážně chcete ve dne na hladinu? Milči, máme vysílání. Radisté zachytili neznámé vysílání. Pane, něco se děje na radaru. Miuli, identifikace? Možná je to torpédoborec. Pane, zachytili jsme slabé rádiové vysílání. Bližší informace? Kašavsky, rozumíš tomu? Asi Němec. Němčina, pane. Asi je to německy. Němci? Jaký je kurz toho torpédoborce? Je to kurz 065. Dálka? Skoro tady, pane, asi 7000 metrů. Šéfe, vynořit na hladinu a udržovat kurz na torpédoborec. Sledovat torpédoborec je proti přímému rozkazu kapitána. Torpédoborec na kurzu 055. Vzdálenost 7000 metrů. Identifikovali jsme vysílání, pane. Je to vážně německy. Němci. Ano, pane. Torpédoborec stále na kurzu 055. Šéfe, vynořit okamžitě na hladinu a udržovat kurz na torpédoborec. Kapitán mi dal přímý rozkaz zůstat na místě a čekat na setkání. Vynořit, vynořit, vynořit! Nastavit kurz 505. Budete-li klást odpor, nechám vás odvést z věže. Já jsem dostal přímý rozkaz a budu proti vám svědčit u vojenského soudu. Výhruška? Ještě jedna a vyvedu vás. Milči, udej stav příďových baterií. Řízení, potřebuji stav příďových baterií. Baterie docházejí a pořád pumpujeme vodu. Torpédoborec je 7000 metrů od nás. Zdá se, že stojí na místě, pane. Nemůžeme tu čekat. Držte se, torpédoborce. Udržujte kurz 055. Něco je špatně. Máme se setkat s kapitánem ve 3.00 a dopravit fotografie na velitelství. Fotografie? Co se na tom ostrově děje? Otevřít poklop. Jdeme na palubu. Rozumím. Zase má... Tlak na trup stěžuje manévrování. A čerpadla se zaplavují. A dál? Dochází nám stlačený vzduch. Šéfe, víte, co to znamená? Už se nedostaneme na hladinu. Kolik stlačeného vzduchu ještě máme? Dost, abychom se dostali, dejme tomu, do stop pod hladinu. Nějaké návrhy? Ať se vrátí Reutmann, nebo dostat katra z věže. Uvědomujete si, co říkáte? Já to vím. A co kapitán? Necháme ho tam? Sakra, musel vám přece dát na ostrově nějaký rozkazy. Kapitán mi dal přímý rozkaz, aby ho vyzvedl ve 3.00 a předal informace na velitelství. Navrhuji udělat
co kapitán rozkázal. Ale musíme dostat Katra z věže. Protože ten parchant nás zabije. Mám to! Mám to! Co? Tu zprávu. Je to hlášení nákladu a denní raport pozice U-botu. Poslouchejte. Vezou gumu, wolfram, cín, zlato, molybden. A U-25. Co je to, šéfe? Molybden, to ani nejde vyslovit. U znamená uran. Je to kov. A U-235 je jeho radioaktivní izotop. Radioaktivní? Jo. A molybden je kov, který se používá hlavně do slitin s železem a při výrobě oceli. Vytvrzuje ji, posiluje a nikdy nerezaví. Zbrojní materiál. Ať je ten uran na cokoliv, musíme se dostat na hladinu. Musíme tyhle informace předat velitelství a dostat kapitána zpátky na palubu. Rád bych vám připomněl, že tady velím já. Já tady rozhoduju. Nerozkazujte na mé lodi. Vaše loď je kapitánová. Vám je tahle loď ukradená a stejně tak i posádka, sám jste to říkal. Vám záleží jen na vašich pitomých hodinkách a na metálech. Na metálech... 50, pak vyrovnat. Zastavit všechny motory a pak ticho. Počkám. Pak těm žluťákům pošlu jedničku a dvojku. Teď budu střílet já. Doktore? Byl jsi někdy v Ivily na Havaji? Ne, co tam je? Ženský, jo, ženský. Dlouhý, tmavý vlasy. A tmavý oči. A voněj, sakra, jako kokos a divoký orchidy. A víš, co ti o nich řeknu? Znají všechny triky. Ty se umí o chlapa postarat. S nima zapomeneš i na tuhle válku. Když jen na pouhou chvilku. Hele, kde mám harmoniku? Je to tu samej vylepanej magor. A tady kolega je už blázen. Drž pisk, Onionci. Přísahám bohu, že ti dám nakládačku a narvu ti tu tvoji kebuli do řidi tak hluboko, že se udusíš vlastním prdem. Kriste, já bych tak chtěl být zase na pláži Waikiki. V Royal Hawaiianu. Pil bych jen džus a pivo. Celý den bych jenom jed, spal, plaval a ležel na pláži. Jenom bych pořád dokola čet všechny svý milostný dopisy. A ve spaní bych se nemusel bát, abych z téhle pryčny nevypadl. To by byl ráj, už na pořád. Hej, Grisi. Hej. Slyšel jsi to? Mám rým, jak ty tvý básničky. Básník fakt nejsi. Bartimeo. Hej. Hej, Bartimeo. Tady to strašně smrdí, jako by to Gris nestih na latrínu. Zmlkni, Onionci. Zmlkni. Bartimeo, musíš ho někam přestěhovat. Já už to jeho haxnu čuchat nevydržím. Ani já, Bartimeo. Strašně. Tak nesmrdíš ani ty. Odnes ho do torpédovny. Ne, to ne. Napřiď ne. Odnes ho dozadu. Neodnesu, zůstane tady. Tak si ho teda vem k sobě. Přestaňte fňukat jak holky a buďte sticha. Nechte to. Je to jen smrad. Tady smrdí spousta věcí. Nakonec si na to stejně zvyknete. Sami už si taky nesmrdíte, volové. No tak. Když jsi sem přišel, šéf nám ukazoval fotku svého bráchy. Odstrčil si mu ruku. Ty jsi ho znal, viď? Znal jsi ho.
Byl to letec. Byl zrzavej. Oni nenávidějí zrzavý lidi. Zavázali mu oči, měli meče. Byli to řezníci. Ne, samurajové. Prostě řezníci to byli, sekali. Řezníci to byli. Prostě řezníci. Řezníci. Řezníci to byli. Meo? Co je s Betsem? Je naživu. Těžce se mu dýchá a má slabý puls. Je tu málo kyslíku, šéfe. Já nevím. Rozhodl jsem se správně. Rozhodl. Louis, jsi pašák. Až sem pustíme trochu vzduchu, bude ti líp. Musíš to vydržet. Šéfe. Tiše. Odpočiň si. Prosím vás. Jdu do věže, Meo. Gray, odpočiň si. Jack. Šéfe. Myslí vašeho Jacka. Jacka? Jack? Můj brácha Jack? Jo. Byl. Byl zrzavej. Jo, je zrzavej. Kde? Kdy? Nesnášej zrz... Měl bych položit karty... A zabalit to. To nemůžeš. A neuděláš. Náčelníku, ukaž mi ty hodinky. Hele, je tam něco napsáno. Je tam... Samuelu Katrovi od Roberta E. Lee 1864. No, když teď je rok 1944, před kolika to bylo lety? 80. No jo, to je fakt. Bože, Katre, to snad ne. Ty seš dědula. Jak jsi vlastně k těm hodinkám přišel? Ukrad je. On krade? Už to nehul. Vyhrál jsem, když jsme naposled hráli. Můžu se podívat? To je fakt od toho Roberta Lee z občanské války? Sakra. To je historie. Generál Lee je dědovi dal jako dar. Bojoval po jeho boku. Tak jo, Muley. Dej mi je. Generála Lee moc obdivuju. Moje rodina se do Severní Karolíny vrátila. Jo, jako spousta vandráků. Moje rodina byli vandráci. Nech to bejt, Muley. Tak co, náčelníku? Položíš to jako zbabělec? Nebo nás všechny ohromíš tím, že přihodíš ty hodinky? Polož to a hodinky si nech. Je pozdě. Tak co máš, Katrin? Ukaž se.
Dal ses tak lehce. Co máš, Katre? Ukaž je. Chci si tě vychutnat. Jsi nula. Celý večer prohráváš a teď prohraješ zase. Ukaž je. Full House. Tři králové. Dva kluci. Desítky. Čtyři desítky. Klid, klid. Nehýbej se, nehýbej se. Johne, nehýbej se, přestaň se hýbat. Viděl jsi tu německou ponorku? Teď radši nemluv. Buď potichu, dobře? Teď radši nemluv. Mami. Poslouchej mě. Budeš v pořádku, jasný? Poslouchej. Poslouchej. Poslouchej mě, Johne. Kurva. Johne. Johne! Johne! Hotel Royal Havajan. Je mi líto, Anjosi. Máma ti říkala, aby se zvyhnul hazardu. A úctě k Bohu tě taky nenaučila. Už sklapni, Katré. Dáváš. Na tebe. Ne, jo. Hraju. Přece vás v tom nenechám. Bože. Dej mi dvě. Já nic. Žádný karty? Ne. Přihazuju tři. Na tebe. Dej mi oheň. Dorovnávám tři. Dorovnávám tři. A přihazuju tři. Tak jo, fajn. Končím. Určitě máš full house. Co ty, náčelníku? Asi mi došly všechny zdroje. Co takhle na dluh? To ne. Dluhy a půjčky ne. Zapomněl jsi, co jsme si řekli na začátku? Jestli nemáš co přihodit. Například ty hodinky, co jsi mi ukradl. Torpédomet je zaplaven. Náčelníku, azimut napříď. 2-5. Kurs, teď. 1-1-2. Periskop. 60%. Otevří tu závěry. Blíží se k nám, pane. Jaký je kurz na úhel na levobok? 1-0-5. Udám konečný kurz a pak pal. Periskop. Otevřít u závěry. Torpédomety 1-2-3. Torpédomety 1-2-3. Konečný kurz. Teď. 1-0-0. Teď. Budeme pálit? 2000 metrů. Máme zaměřený cíl. Budeme pálit? 1500 metrů, pane. Pane, ztratíme ho. Zasunout. Slyším ho, je přímo nad námi. Viděli náš periskop, měl si pálit, teď půjde ponořit po nás. Ponořit do hloubky 350, připravit na pumy. Maximální ponor 300 stop, pane.
250, stop. Jdou po nás! Stop! Milči, Bartimeo, okamžitě k radaru! Náčelníku nereaguje. Je v bezvědomí. Asi má otřes mozku. Musíme ho odnést na ubikaci. Vážně? Tak to asi velím já. ...325 stop. Roste tlak a poškození. Zůstaneme na 325, pane? Pane? Do 350, pak vyrovnat. Zastavit všechny motory a pak ticho, počkáme. Pak těm žluťákům pošlu jedničku a dvojku. Teď budu střílet já.